Mít kolem sebe podporující lidi, přátelé a komunitu je jednou z nejdůležitějších oblastí našeho života. A já se chci zeptat dnes v našem podcastu vědomý investor, právě mého kamaráda a kolegy Jirky Mazura. Jak toho docílit? Dobrý den, zdravím přátelé, zdravím tě, Veroniko, a děkuji ti za úvodní otázku. Ona je v podstatě možná nejdůležitější v tom, co děláme. Je to důležité pro život, pro nás to důležité pro podnikání, mít kolem sebe podporu lidí, mít kolem sebe podporu lidí, se kterými navážu vztah, to je nesmírně důležité, je to asi alfa, omega, nejen úspěchu, ale i toho, abychom se cítili dobře, abychom měli komu předávat poselství a aby nám ten život i ten biznis trochu dávali smysl. A to vlastně souvisí i s tou správnou investicí, pokud se nepletu. Investovat správně do komunity a do přátel, které kolem sebe máme. No jasně, ono to souvisí, Veroniko a přátelé, s koncepcí vědomého investování. Investovat můžete nevědomě, což dělá naprostá většina lidí, protože investují náhodně podle toho, co jim to doporučil. Za investici vidí pouze jeden výsledek a to jsou peníze. A většina lidí hraje něco spíš jako ruskou ruletu, špatně nastupují do trhu, špatně vystupují z trhu a jsou nešťastní z toho, když se jim v podstatě nedaří. Je to hlavně proto, že většina lidí, ani já, ne, nedostali jsme žádné vzdělání na základní škole, ani na střední, ani v zaměstnání, kdo o investování nic neřekne. A svět je plný nějakých prostě pochybných poradců a ty ti taky ty pravdy neřeknou. A já jsem za svůj život přišel na takový koncept, že všechno, čeho v životě dosáhnu, nějakých výsledků, musí být následkem vědomé činnosti vědomého uvažování. To vědomí to pochází tady, z hlavičky. A i výsledky v podnikání, výsledky v penězích a výsledky v dalších benefitech jsou výsledkem vědomého jednání. Proto jsem vymyslel spolu se so svými parťáky koncept vědomého investora a to budování komunity, navazování vztahu, to k tomu samozřejmě nedílným způsobem spos patří. Mhm. Tak jestli chceš, tak můžeme nahodit těch deset pilířů velmi rychle. Tak nám je připomeň, prosím. No jasně, protože ono to spolu souvisí. Proč tu komunitu budovat a držet? Proč se o to starat? První investiční pilíř vědomí, který mohu já prostě ovlivnit, jsem já sám. Jako investor, jako člověk, jako majitel zdrojů, které mám k dispozici. Ty zdroje nejsou pouze peníze, ale jsou to i aktiva, jako jsou čas, svoboda, nezávislost, talent, energie. Prostě, když nebudu investovat do sebe, tak ten svět kolem mě, který já si vymyslím, prostě nebude fungovat. Druhým investičním pilířem je moje motivace. Proč to všechno dělám? Rodina, přátelé, poslání, posledství, hledat smysl toho, co dělám, to je prostě důležité. A teď si řeknu, že potřebuju vymyslet, co dělat, pro koho to dělat, to znamená třetí pilíř, záměry a inovace. Musím mít nějaké vědomé záměry, ne, co mi kde kdo nakuká, do čeho mi nasáčkuje, a přece co si moje hlava vymyslí. A záměry a inovace, protože dneska žijeme v době, kdy ty inovace, technologie, které nám pomáhají také v budování komunit, jsou alfou omegou toho, co děláme. V těch technologiích bychom se ještě mohli zmínit. A čtvrtým pilířem jsou podpora, komunita, lidé. potřebu s někým pracovat, s někým sdílet, potřebuju uplatňovat někde vliv pro ty své myšlenky, pro někoho dělat to poslání a združovat lidi do komunit, do sociálních bublin podle toho, co dělám, abych se v tom cítil já nejlépe. Mohu být pasivním účastníkem nějakých komunit a mohu je aktivně ovlivňovat podle toho, jaké mám záměry. Na nejbližší komunita je rodina, potom jsou přátelé, potom jsou třeba moji partiáci v podnikání, dodavatelé, zákazníky, nějaká širší veřejnost. A o tom se asi budeme bavit. Pátý pilíř u umě e, slovo vzdělání a kompetence. Ale to je to fajn, že jako se zaměřím na pilíř 1, 2, 3, 4, já musím vědět to, jak získat skills, dovednosti. Musím vědět, co v kterém pilíři mám dělat, aby on mi fungoval. A když ty věci máte, to znamená, umíte investovat do sebe, do motivace, do záměru, do podpory lidí a vzděláváte se, Potom můžete pomyšlet na tu vyšší ligu a to podnikání. Jak chcete podnikat bez těch prvních pěti pilířů? To v podstatě ne, není možné, to vám ten biznis, to podnikání nebude fungovat. A podnikání je něco jako generátor kapitálu. Čili ano, jako vědomý investor mohu investovat čas, energii, svobodu, talent a všechny zdroje, které vlastním a chci je mít pod kontrolou. Čili to je pro, podmínka pro mě u investičních projektů je, Mít ty peníze, procesy a ta aktiva, která investují pod vlastní osobní kontrolou. Ne, aby to byl výsledek náhodný toho, co se kde děje a kam půjde cena akcie, kam půjde cena bitcoinu. To jsou věci, které já nemohu ovlivnit. Ale všechny věci v tom vědomém investování ovlivnit mohu. Sedmým pilířem je pro mě investování na burze. O tom se dneska nebudeme bavit, ale mám tam takový zlatý proužek, Je to pro mě ten hlavní zdroj příjmu pro mě. A sedmý pilíř je pro mě budování zlaté renty. Někdy se o tom rád pobavím, mám rád zlato, investiční zlato. Uh, devátý pilíř jsou nemovitosti a movitosti, se kterými můžu zacházet jako s investičními aktivy. A všechno ostatní, co lidé považují za investování, já dávám do kategorie 10 jako investiční hry, protože to jsou investiční hry, já tam nemám pod kontrolou některé procesy, Nevím, jak to dopadne, nelze to ideálně načasovat, je to dílem náhody, je to dílem ruské rulety, nikdy to vyjde, nikdy ne, ale mohou tam být nějaké super věci na, na investování. A teď, když toto všechno budete dělat, vy diváci nebo ty Veroniko, a budete se zabývat komplexně, třeba podnikáním, nebo budete chtít investovat do ničeho vědomě, tak se vám ty investice do toho pilíře 1 až 5 zatraceně hodí. Bez toho to nedáte. Takže vrátíme se asi k investičním pilíři číslo čtyři, podpora a lidé. Když jsi říkal, že ten desátý pilíř je vlastně něco jako ruská ruleta, tak mě napadlo, že i, i naši prvopočáteční přátelé a první rodina, ze které pocházíme, nám v podstatě taky byla takhle nějak přidělena, my jsme si ji nevybrali. Ano, my jsme tady na Zemi trošku ta dílem náhody, ano. ale jsme rádi, že tady jsme. Uh -huh. A do určitého okamžiku svůj život příliš ovlivňovat nemůžeme, protože tamto naše ovlivnění mají na svědomí naše rodiče, sourozenci, škola, bohužel to ovlivnění někdy bývá zcela fatální. A pokud na to ty rodiče třeba včas nepřijdou, ale od určitého věku, to znamená první věk sebeuvědomování u toho dítěte to je někde mezi pátým sedmým rokem, potom je věk intenzivního sebeuvědomování, takže tam nesmíme nic podělat v té výchově, aby jsme toho človíčka nechali sebe ovědomit se, aby on mohl hodit do světa ten svůj talent, tu svoji dovednost. V tom ty děti musíme podporovat. A tam u těch dětí vznikají první komunity. Děti na písku, školka, spolužáci ve škole, ale někdy také vědomé jiné komunity, kde ty děti chodí dáchy zájmových kroužků, združení, kolektivu. A ty rodiče ani neví, jaké komunity ty děti kolem sebe mají. Všetně těch škodlivých komunit, které se vyskytují třeba na sociálních sítích. To můžeme taky zmínit, protože to s tím tématem číslo čtyři velmi souvisí. Ale určitě vznikají i škodlivé komunity v prostředí. Já si třeba pamatuju osobní zkušenost, vyrostla jsem v Avýřově, my jsme chodili všichni na dvorek si hrát, rodiče nás tam jako posílali, a ať jsme doma, ať jsme všichni co nejvíce jako venku. A byly tam děti ze sociálně velmi slabších rodin, kteří měli doma třeba alkoholismus, no, ony... a podobného jako neplechu. A ty děti potom působily vlastně i na nás. Spaly nám drogy, cigarety. Já ti rozumím. Čili v těch komunitách nastává působení oběma směry. Ano. Já působím svěrem do komunity, komunita působí na mě. Je pravda, že ta ulice není úplně ideální prostředí. Hmm. Takže hmm. Lidé pusili děti na ulici, proč? No, protože se jim nechtějí věnovat. Protože na ní nemají čas. Protože ty děti můžou růst jako dříví v lese. Někdy je ta ulice zocelý. nikdy to není špatné. Když ty děti mají to štěstí, jako jsem já, já jsem byl také dítě ulice, mm -hmm. ale četl jsem správné knihy. Foglara, Sítna, Dva divoši, Junák, jo, a takové ty věci. Příroda, hry. To byl můj svět. A to mě trochu vychovalo, to jsem měl velké štěstí, ale s těma sígrama, a lumpama, my jsme se taky kamarádili a také jsme je potkali. E, já si myslím, že tam to ohrožení je až potom v té pubertě a v tom vyšším věku, mm -hmm. kdy jsou ta lákadla způsobená i těma hormonama, že jo, první námluvy a první kontakt s něčím zajímavým, jako je třeba alkohol a podobně. Mm -hmm. No jasně, tam hodně také mohou ulivnit rodiče, když dopředu řekneme těm dětem, co je teda čeká, že třeba nemají míchat alkohol a že po cigaretách jim bude blbě, jo? a že drogama si vyprtlají mozek a budou na smrti důchodci, že to není úplně ideální stav. A hodně rodičů překvapivě s dětma na to téma vůbec nemluví, je to prostě tabu. Takže když dítě ve svých 18 letech provede první sex, tak je někdy velmi překvapeno. Cože to a teď, teď ta závislost, ale to bylo dobrý, ne? Takže člověk podlehne nějakou prvnímu dojmu, on ten sex je náhodou docela dobrý učebnícový příklad, a potom už je to s ním veze. Může to být první cigareta, může to být první alkohol. Jasně, vrátíme se zpátky k té komunitě. Ten život na začátku je dílem trošku náhody, ano. v rámci toho sebe uvědomování se, by se ti rodiče a ta škola měli chovat jako parťáci, jako partneři a koučovat, ne vychovávat a říkat, co máte děti dělat a co nemáte dělat, to je blbost. Sebeuvědomělému člověkovi nemůže říkat, co má dělat. Ale většinou to tak je. Většinou ti ta společnost v tomhle věku právě říká, co máš a nemáš dělat. A nějak no to, nějak jsou, to jsou manipulace, aby si oni zjednodušili život. Ano. Abychom, aby vychovali dítě k obrazu svému. Mm -hmm. Abychom vychovali zaměstnance k obrazu svému. Abychom vychovali daněvého poplatníka k obrazu svému. Abychom vychovali vodiče k obrazu svému. Jinými slovy, když to člověk nepostřehne, tak už toho dětství je permanentně předmětem manipulace jiných lidí. Ne, všichni mají to silné sebeuvědomění, že to jsou manipulace. Naopak je asi, a není to náhoda, to je asi evoluční záležitost, že zhruba 20 lidí přijde na to, že se nechtějí nechat manipulovat a jdou si svojí cestou. Někdo na ní vyrazí v 15, v 18, někdo na to přijde až v 25. Někdo bohužel třeba velmi pozdě, takže když na to někdo přijde těsně před úchodem, tak to už je prostě pozdě, ale ta cesta osobního rozvoje, která podporuje sebeuvědomění, osobní dovednosti, osobní talenty, dovede ty lidi do jiného světa a do jiných komunit, než ve kterých se nacházeli. To je ten princip. Bez sebeuvědomění se nemůžeš dostat tam, kde vlastně chceš třeba být, protože ti neustále někdo sráží, říká ti... Tam nechoď a tam mezi ty lidi nechoď a to je blbý nápad. ten člověk si řekne, no, ale já bych to chtěl dělat. A cítíš, že tam jsou skvělí lidé, skvělá komunita, chceš dělat nějaký sport a když řeknou, ztráta času, nebezpečné, nejsou peníze. No tak, tak, tak to neděláš. To znamená, když člověk pod vlivem té manipulace zahodí tyhle šance příležitosti, zadu pesny, tak je tady jedna nebezpečná věc, že si z toho v podstatě vybudeš návyk. Čili návyk zadupávat sny, návyk zadupávat příležitosti, návyk podvolit se. No v tom případě ti zbudou pouze ty komunity, které jsou běžné. To znamená nafasovaná rodina, nafasovaní spoluzaměstnanci, nafasovaní sousedí. Jo? No a to jsou takové skupiny, které spouje. co? No nějaká příslušnost k práci, při vztahy dejme tomu OK, a, a sousedi. A navíc nemáš čas, protože chodíš do práce, takže jaké další komunity? Takže lidi by chtěli někam patřit, chtěli by patřit mezi ty lidi, kde se plní nějaké jejich sny. A teď rodiče, partneři, zaměstnavatele, ty sny srážejí, jako nemáte na to čas, nemáte na to peníze, nedáte na to tu svobodu. Takže hodně lidí tu Možnost účastnit se skvělých komunit jednoduše prokaučuje. Tam mi asi nejdůležitější to první rozhodnutí a to vědomí toho, že je možné být mezi lidmi, mezi kterými je ti dobře. Ano, ano. Jak jsi to měl třeba ty, kdy bylo takové to tvoje poprvé, kdy ti došlo, aha, tak já vlastně můžu být s lidmi, se, který, se kterými. Já je jsem dobře. Asi tu to myslnost měl už úplně od dětství, takže uh -huh. mi ani nenapadlo, že by to bylo jinak. Já uh -huh. jsem to v sobě budoval jako návyk, uh -huh. který mi naštěstí umožnili. Uh -huh. Ale to hodně souvisí právě s tím investičním pilířem číslo jedna. Uh -huh. Já jsem investor. Každý z vás může být investor. To znamená, to, co můžete investovat, je vaše svobodná vůle. Váš čas, vaše nezávislost, váš talent. A na ten si nesmíte nechat čát. Čili když mám na něco talent, tak mi nikdo nebude říkat, že mám dělat něco jiného. Čili okamžiku, když se člověk vydá to svou cestou, tak se mu ty komunity budou sami objevovat a budou ho podporovat v té cestě. A vy máte tu šanci, že buď vás ty komunity budou objevovat, podporovat, pomáhat, ale vy také můžete aktivně ty komunity vytvářet, budovat, pomáhat jiným lidem, přijímat zpětně třeba jich pomoc jako prácenou energii. Jo? Čili to je vědomý proces, a protože to je vědomý proces, tak to vědomí vzniká v tom prvním pilíři, ve mně, v mém já, to nevznikne že ty mi říkáš, že má být svobodný a mám myslet samostatně. Jo, to mi maminka také říkala, to mi zaměstnavatel také říkala. Ne, na to musíš přijít prostě sama. A to je ideální období, kdy toto vzniká, je takové to první období vzdoru u toho dítěte. Nesmí se to zadupat. Potom ta puberta, potom to rozpívání. Nesmí se to zadupat. Musí se tomu pustit potěže, prostě vypustit své do světa, získat sebevědomí, že to je správné rozhodovat se sám za sebe. A to je ten správný okamžik, kdy si člověk řekne, jsem svobodný, rozhoduji se sám za sebe, tak musí být nějakou motivaci v životě něco dělat. Musím uh, mít nějaký záměr, který prospěje mně, prospěje lidstvu, prospěje někomu. A teď potřebuju to podporu, protože to nemůžu dělat sám. Čili zúčastním se nějakých komunit, anebo budují nějakou komunitu. No a teď, protože jsem takový trošku nevzdělaný oslík, co jsme všichni, kteří jsme prošli základním školstvím, tam nebyl žádný předmět budování komunit, navazování vztahu, tam jsou učí spousta krávovin, které mezi náma všichni zapomeneme, ale komunikace, psychologie, navazování vztahu, vytvářet vlastní záměry, mít vliv na lidi, získat si jejich srdce, získat si jejich podporu, to vás jim to naučil, Takže fajn, řeknu si, sklopím hlavu trošku, řeknu si ano, neumím to, tak se mohu vzdělávat, to je ten pátý pilíř. Koupím si jedno knihu o motivaci, druhou knihu o navazování vztahu, třetí knihu o budování vlivu, nedělám ze sebe chytráka, trochu se přiučím, zajdu si na nějaký kurz, konstelace, něco, kouknu se na ty lídry, jak lídrujou tu komunitu, okoukám to od nich, nemusím hledat jako nic nového. A zjistíte, že to je velmi zábavná činnost že to je něco, co vás může bavit. Účastnit se nebo organizovat. Tak, tak no a ještě mi pověz, když se teda rozhodnu, že zainvestuju svůj čas a vytvořím si kolem sebe nějakou tu komunitu, co všechno to tobě přineslo, proč je to tak důležité, jo? Tady bavíme o tom, že to důležité je, ale konkrétně, co to všechno to člověku přináší, co by mě zajímalo. Komunita číslo jedna, taková ta už je vždycky rodina. Jde o to, jaký ty k ní zaujímeš postoj, tak se ti ta energie vrací k tobě. Pokud tu rodinu budu dirigovat, kritizovat, organizovat, budu nespokojený, získám úplné špatné zpětné vazby. Někteří lidi to řeší útěkem z té rodiny, nemůžu ho tam vydržet. A to je špatně. Dobře fungující nejbližší okolí je ten největší kapitál, který člověk pro sebe v životě může mít. Super investice do dětí, do partnera, partnerky, do rodičů, do bratranců, sestřenic, ale já neřeším jejich politické názory, neřeším jejich sociální status, neřeším, co si myslí. Mám je bezvýhradně rád, budu jim pomáhat, ale to ten jejich svět já řešit nebudu. Oni musí cítit tu podporu. Potom vím super, že když jsem na rodinných akcích, tak získám tu zpětnou vazbu pozitivně. Potom mám druhý okruh. Já jsem podnikatel, čili zaměstnávám lidi. Tak já chci, aby ty lidi mě měli rádi, abych já, abych já je mohl mít rád znamená, jaké vztahy s nimi navážu, tak to zpětně dostávám. Já preferuji v pracovních vztazích samostatnost, svobodu, zodpovědnost, aktivní přístup. Prostě mám trošku jiná kritéria. Nesledujeme pracovní dobu, neděláme žádné výkazy, nezasobujeme se nadměrným počtem excelovských tabulek. My víme, že smysl nějakého našeho biznisu třeba je, to, co dělám konkrétně já, budujeme komunitu, vzděláváme je, chceme jim dodat co nejlepší službu, podporu, servis, ale my tam máme trošku vyšší cíle. My chceme, aby nám ta komunita fungovala vědomě, řeknu to samolibě, aby nás měli rádi, tak nejdříve my je musíme mít rádi, ono to tak jednostranně jako nefunguje. A já ti povím pár takových rychlopříběhů, Samozřejmě, že když je člověk v tom kešlo kvadrantu v nějaké pozici, zaměstnanec, malý podnikatel, majitel firmy, investor, tak se vždycky začne stýkat s trochu jinou skupinou lidí, která, ze kterou se mentálně prováže, ale pro se musí komunikuje. A já jsem přišel na to v podnikání, zejména to, že princip toho, aby mi lidi dali peníze, aby ode mě chtěli nějakou službu, není ta služba, není ten výrobek, Dokonce to není ani to prostředí té firmy, nebo jakým autem přijedu. Princip je navázat vřelý, upřímný, poctivý, důvěryhodný lidský vztah. To je to, co ty lidi hledají, to je pro ně nejvyšší hodnota. Takže jsem si říkal, budeme vyrábět skvělé vztahy a ten zbytek už se na nás nějak jako nabalí. Jo? No a jak tomu přispíváš, aby ty skvělé vztahy vznikly? Jednak umožňuji těm lidem, i v té firmě, aby je mohli navazovat mezi sebou a navenek. A jednak se o to sám starám, čili já jsem v každém podnikání v podstatě měl komunitu. Já jsem na mi firmu, tak jsem udělal takovouhle komunitu. Zaměstnanci, druhá vrstva dodavatelé, třetí vrstva klíčoví zákazníci a Potom jsem tam přidal nějaké experty, kteří mi pomáhali v biznisu, jako daňový poradce, právník, já teď nevím, co všechno jsem tam měl. A jednou, dvakrát za rok jsem pro ně dělal společné akce, společné večeře, zesítěval jsem je dohromady a přišel jsem na to, že je to sítěvání hodně bavilo a o to více, teda mezi náma, že byl příliv objednávek, vždycky vyšší, tak oni řešili problémy mezi sebou. Oni byli proaktivní, že nám pomohli, protože se jim ten večírek líbil, tak zavolali a třeba Jirko, jak to, že tady ještě nebyl ten tvůj obchodní zástupce? Jo? Přišel obchodní zástupce a ten ředitel se tykal s mým obchodním zástupcem a taky si tykal s mým dodavatelem, s šéfem stavební čety. Mhm. Tak oni tam chodili po té firmě a ředitel jim tykal a tam byl a, a zavolal svého náměstka a říkal, budeš se jim věnovat. A oni byli hned, měli vyšší status ti lidí, tím, že jsem je zasí, zasítěval na svých akcích s těmito lidma, zvýšil jsem jim status. A oni se nemuseli pracně lámat do toho podniku a dělat tam nějaké debilní nabídky a tak dále. A nebo mi ten řekytel zavolal, ty hele Jirko, mám tady kolegu z nějaké jiné firmy, myslí, že byste se mohli podívat na to a něco pro ně udělat. Mm -hmm. Čili na nás se začaly zakázky nabalovat celá sami, samovolně, na základě perfektně vědomě, organizovaných vztahů. Já jsem těch biznesů různých měl více. Mezinárodní obchod, prodávali jsme koberce, posledních 18 let se intenzivně věnuju burze, organizaci komunit kolem burzy a já jsem pro ty lidi dělal něco, co oni jinde neznali nebo neměli, To znamená osobní setkání, osobní coaching, akce pro 20 lidí, 50 lidí, 100 lidí a v zase, v zase jsem přišel na to, že mnoho těch lidí, asi většina, se stali takovými našimi ambasadory, doporučovači, ovlivňovači, byli ochotní pro nás i něco udělat, a hlavně vždycky nám volali kolegyně Andrejka, kolegyně Petra, kolegyně Daniela, kolegyně Lenka, jako Lenko, kdy bude další akce. jo. A samozřejmě, protože aby zavolali Lenko, kdy budou další akce, tak si zkontrolovali, jestli mají zaplacené ty poplatky do klubu inteligentních investorů a tak dále, protože ono to je provázáno s tím biznesem. Náš biznis, my děláme burzu, investování. Máme tam trošičku vyšší nároky na to, koho chceme do komunity. Koho chceme do komunity? Zcela upřímně. No lidi, kteří mají rizikový kapitál a chtějí se s tím naučit dělat na burze. Je lidí v populaci určitě méně než 10%. Potom je tady druhá skupina lidí, kteří třeba ten kapitál ještě nemají, ale mají v sobě upřímnou snahu se naučit. Chtějí se vzdělat. A my říkáme, ano, pojďte, my vás rádi vzděláme, když, když k nám přijdete do komunity, tak pro vás uděláme, co, co, umíme. Potom je velká skupina lidí, kteří jsou jenom zvědaví, ale ve skutečnosti ani nemají peníze, ani na sobě nechtějí pracovat a tak jenom prudí a hejtují a povídají a my je nechceme do komunity, my je vždycky odstřihneme a řekneme, my pro vás nic nemáme. Úplně ideální, přátelé, pokud máte takovéto klienty, odstřihnout, dát jim vizitku konkurence a poslat je někam pryč, to je nejlepší metoda konkurenčního boje. Takže to budování komunit by mělo být vědomé. A ty ale ve svém životě můžeš mít více komunit, protože my máme ještě další nástupové produkty a kolem těch se koncentrují jiné skupiny lidí těm se také chceš věnovat. A potom máš spoustu neformálních komunit. Lyžuješ, takže lyžaře, já mám psa, takže pejskaři, manželka dělá na zahradě, takže zahradkáři a taky jezdíme tím kemprem, takže kempaři. A tam jsou neformální komunity, jo, taky rádi cestujeme po světě. Ano. Takže my jako spíme pod stanem, někde na palandách v Nepálu, to je pohoda, a taky se rádi užíváme pětí v hotelu. No, koho si myslíš, že potkáš tam pětí v hotelu? Tak uh, lidi, kteří by mohli být tvými klienty. No vlastně. Lidi, kteří jsou bohatí, kteří na ten hotel mají. Takže o tamtud zešlo mnoho prostě takových biznisových vztahů, ale často i velmi dobrých lidských vztahů. Uh -huh. Že oni, jak jsou v tom zápřahu, mají ten svůj biznis, odhonit ty prachy a pořád něco řeší, tak oni nemají čas na to získávat přátele. A tak já si řeknu, tak fajn, tak by jsme se mohli zpřátelit. A to jsou ale přátelství, ve kterých my navzájem vůči sobě žádný biznis jako nemáme tendenci řešit, mm -hmm. protože chceme zůstat kamarádi. Mm -hmm. Protože v okamžiku, když začneme spolu řešit prachy, tak si je po kamarádství a všechno se třeba i pokazí. Takže mám mezi podnikateli desítky přátel a je to mentálně osvobozující, protože se bavíme o jiných hodnotách, o jiných postupech, o svém postoji ke společnosti, k poslání, k zaměstnancům, k tomu, co děláme. Ale neobchodujeme spolu. Uh -huh. Takže tím bychom to pokazili. Uh -huh. Takže člověk si musí uvědomit, kterou komunitu a který okruh lidí má za jakým účelem, ale ono není špatné čas od času ty komunity totálně propojit, což jsem taky dělal. Takže velká mega akce prosto lidí, a teď tam byly pár mých příbuzných, pár mých nejlepších sousedů, pár mých výborných klientů, pár mých výborných spolupracovníků pár nezávislých expertů, jeden, dva dodavatele, a teď oni tam všichni se tam grilovalo to prase, byla tam muzika, skákací hrad, a oni mezi sebou navázali vztahy, dokonce až tak intenzivní, že z toho byly další děti, a také třeba spolu se šli na dovolené. A to bylo pro mě taková satisfakce, uspokojení, jsem říkal, fakt to síťování těch lidí je výborná věc. Až se na tom člověk stane závislým a může se k něco stát. Co třeba? No, my jsme se stěhovali před 11 lety z Beskyt do Prahy. Mm -hmm. A já jsem tušil, že za sebou necháme některé z ty okruhy, těch, těch přátel, jako, jako ty líže a ty hory a ti psy a i, i někteří ti podnikatelé. A jeli jsme do té Prahy a s panželkou jsme si říkali, no tak teď musíme asi vybudovat no, nové okruhy, přátelé. Ale my jsme věděli, jak to máme udělat, takže... Pár večírků pro sousedy, pár pár párkrát kapela. Máme zesíťovaných 20 skvělých rodin, z toho 10 top. Jo? Jezdíme s má na lyže, se psi, prostě všechno podnikáme. No a teď to podnikání, no tak samozřejmě. Udělat extra akce pro klienty v Praze. Pár večírků, pár akcí. No už mám klienty v investování, za které můžu že i na lyže, na hory, jo. Čili člověk nesmí být jako mouchy se simě, sedím v brohu, ale musíš mít radost z toho, že síťuješ a buduješ ty komunity. To, co dostáváme zpátky jako zpětnou vazbu, to jsou normálně energetické dardy. To je prostě, když jsme odjeli na měsíc pryč, z té naší nové lokality, kde bydlíme, tak oni po měsíci řekli, kde jste byli celý měsíc, tady se nic nedělo, tady bylo mrtvo, tady nikdo nic neorganizoval tak jsem si vlastně uvědomil, jak je to pro ty lidi fajn, že jsme se z toho aktivně zúčastnili. No a já Veroniko říkám svým dětem jednu takovou důležitou věc. Zdá se, že to chápe i můj syn, který je velký introvert. proceduje to samozřejmé. Já jim říkám, máš v životě dvě možnosti. Buď budeš lidi a komunity organizovat, nebo budeš organizován ty někým jiným vyber si cestu, máš pouze dvě možnosti. A aby člověk věděl, proč to dělá, tak musí být ty záměry, musí být tu motivaci a taky musí vidět, jak. O to je to vzdělání, které je buď ze života, ale taky na některé věci jsem přišel tím, že jsem si je nastudoval. To znamená takový ten promyšlený proces, když chceš udělat skvělou akci pro zákazníky, jak to má vypadat, jak tam budovat ten oxytocin po celou dobu té akce, jak je zahrnovat dárečky, pozornostmi, jak udělat tu komunikaci před akcí, po akcí, tak aby odcházeli tak nadšení, že si řeknou, že to není možné. Pojedeme příští rok zase? Říkám, pojedeme. Je nějaká podmínka, tak odhaduju 2 až 3 miliony obratů zaplaceného. Tak jo, to mi dáme, jo? Nemusíte dělat žádné úplatky, provize, někoho přesvědčovat, ne? Když lidem dáš najevo, to, že je máme rádi, že nám jde o, o ten vztah a že tam je ta poctivost, důvěra, že se na nás můžou spolehnout, to, je, to jsou věci skoro zdarma, to ani není investice. Tak je to i opačně, že i my se na ně můžeme spolehnout, že i oni pro nás dělají, co můžou. Takže moji burzovní parťáci v investicích mě vozí do Prahy třeba, já nevím, med, protože mají včelstvo pálenku, protože pálí slivovici, mají takovou touhu vrátit mi to, co jsem do nich investoval. Tak říkají, Jirko, máme akci, přijeď i s týmem. Uh -huh. Takže my dneska máme zesitěvaných pár desítek lidí takových, že my tady teď máme akci, to si možná ne, jsme to možná neřekli, my Nechci jsme chví. na hotelu Trojer s mým týmem, je tady 12 lidí a bavíme se prostě o tom, co budeme letos dělat, ale hlavně se bavíme, odpočíváme, je tady krásný saunový svět, takže si užíváme a plánujeme, co všechno nejlepšího děláme pro klienty. A teď jsem se trošičku zasekl. No to prostě děláme, co nás baví. Děláme, co nás baví. A co bys si doporučil našim divákům a posluchačům um, jako tip, aby i oni si mohli vytvořit tu svoji vlastní komunitu, kde začít, víš? Kde jsi začal ty, když jsi nad tím začal přemýšlet? Uh, začněte záměrem. Stanovím si nějaký záměr? Záměr. Čili, čili můj první záměr byl, když jsem nastavil mi firmou, tak jsem chtěl ty lidi řídit komunitně, to znamená ne manažersky, ale komunitně, aby mi fungovala komunita spolupracovníka, komunita dodavatelů, komunita zákazníků. Takže záměr byl dát je do akce, předvést se, navázat přátelství, inkasovat objednávky, realizovat objednávky. Uhum jsme měli komunitu na, na distribuci kosových koberců, to bylo 300 firem, 80% obratu bylo od 40 firem, padá to pravidlo. Vzít na několika denní akci, udělat zboží znalectví, exkurzi, popracovat, pobavit se, navázat vztahy, zásoby ty endorfinem, dárečky, oxytocinem, prostě narvat do nich ty hormony. Oni potom volají, objednávají a jasně záměr byly ty peníze, ale ty vztahy, které se kolem toho potom vyvinuly, byly skvělé, protože já už ten biznis nedělám asi 20 let, ale pořád se s některými lidma stýkáme, voláme si, radíme se, navštěvujeme se. Některé vztahy jsou prostě trvalé. Čili začněte záměrem. Musíte vidět, co chcete. Ať už se účastníte komunity pasivně, tak tam dejte ze sebe to nejlepší, co umíte, anebo to děláte aktivně, tak to udělejte vždycky. Na to není žádný univerzální návod. Dělejte věci nejlépe, jak umíte, buďte první u těch lidí a když tam něco zahapruje, tak ty nikdy nevzdávejte a buďte vždycky v pohodě. Tak jo. Jirko, moc děkuju. Já myslím, že to bylo výživné. Jo, mi to taky bavilo, že jsem si to takto zopakoval. Děkuji, <laughs> Děkujeme, že jste do nás investovali čas a pozornost. Moc si toho vážíme a těšíme se na vás zase příště. Jasně, ahoj, naschle.